Nejvýznamnější období v geologickém vývoji střední Evropy začalo ve středním Devonu a skončilo ve svrchním Karbonu, asi před 360 až 310 miliony let. Jedná se o takzvané varýské horotvorné procesy, které byly výsledkem zbližování a následné srážky dvou původních velkých kontinentů, Gondvany a Laurusie, v subtropické oblasti jižní polokoule. Horotvorné procesy byly spojeny s přeměnou, tavením a rozsáhlou deformací starších hornin. Tyto procesy byly doprovázeny výstupem žhavých magmat žulového složení z hlubších částí zemské kůry. Během varýských horotvorných procesů došlo ke sjednocení různých horninových celků odlišného složení a stáří v jeden celek, který dnes tvoří základ českého masívu. Právě v horninách na území České republiky je zaznamenán tento jedinečný geologický vývojový cyklus, který se odehrával v období středního Devonu a Karbonu až v hloubkách 80 km pod tehdejším povrchem. Je to naprosto unikátní místo i z pohledu celosvětové geologie, protože ani ve světovém měřítku neexistuje mnoho lokalit, kde by byla šance tyto fenomény takto pěkně pozorovat. To období, kdy vlastně vzniká převážná část hornin českého masivu, těch magmatických a metamorfovaných, jsou právě zmíněné varyské horotvorné procesy de facto na počátku Karbonu v prvohorách. Jo? A vlastně tehdy se událo to, že se uzavíral takzvaný saxoturingický oceán a přibližovaly se dva kontinenty, které v tom výsledku spolu kolidovaly. Došlo prostě k jejich srážce. A díky té srážce samozřejmě došlo jednak k vyvrásnění poměrně velkého horstva, ale také k zanoření velké masy hornin z povrchu. Bezvadnou příležitost pozorovat výsledek tlaku spojených se srážkou dvou kontinentů v období svrchního Devonu a Karbonu. Jako odpověď na ty tektonické síly došlo k prohýbání neboli k vrásnění původně horizontálně uložených vrstev vápenců a mezi tím břidlic. Můžeme si velmi dobře představit, pokud by ten zemský tlak dále působil, tak by došlo k úplnému přepracování těch původních poloh a k tvorbě nové stavby, která by měla strmou orientaci. Směrem do hloubky podzemský povrch vzrůstá tlak a teplota a právě ty horniny reagovaly, ty původní horniny, nějaké sedimenty a starší magmatické metamorfované horniny reagovaly na změnu tlaku a teploty právě tou metamorfní přeměnou. Zde se koukáme na jeden z horninových exponátů, epidotický amfibolit, který vznikl za působení velkých tlaků a teplot přibližně 20 km pod zemským povrchem, právě odpovědí na ten působící tlak a teplotu je charakteristická deformační stavba horniny, čili nepravidelné střídání pásků právě již zmíněného epidotu a amfibolu, což jsou ty tmavé partie. Zde se můžeme podívat na typickou strukturu migmatitu, což je hornina, která právě vzniká částečným tavením nějaké původní metasedimentární horniny. Ta tavenina v první fázi je soustředěna do takovýchto nepravidelných pásků. V
případě, že množství té taveniny, samozřejmě s přibývající teplotou, překročí určitý objem, tak ta tavenina, ten materiál v těch světlých páscích začne tou horninou migrovat, začne se propojovat a potom v těch vyšších úrovních zemské kůry velmi často můžeme pozorovat rozsáhlejší žulová tělesa, která jsou tvořena právě touto taveninou na typický exponát této žuly, která vzniká právě tím částečným tavením metasedimentární horniny, se můžeme podívat zde na tomto exponátu. Tato hornina je nositelem důležitých informací o tom, co se odehrávalo ve velkých hloubkách pod zemským povrchem, 15-20 km pod povrchem, v teplotách okolo 550 stupňů, v období karbonu, přibližně 340 milionů let před dnešním přítomností, čili se jedná o velmi jasný pohled do geologické minulosti, do jedné z nejdůležitějších etap v geologickém vývoji a historii České republiky. Zde dneska můžeme vidět typický příklad horniny metamorfované, čili přeměnilé, která vzniká působením teplot a tlaků pod zemským povrchem, často vlivem horotvorných procesů. Pro horninu metamorfovanou je typická deformační stavba, kdy si můžeme ještě tady všimnout pozůstatků původních magmatických draselných živců, které vlivem působení těch tektonických sil a teplot byly transformovány, modifikovány do takovýchto asymetrických domén. Výsledkem varijských procesů byl vznik rozsáhlého a vysokého horského pásma o výšce přesahující 6000 metrů. Po ukončení varijských procesů bylo vysoké horstvo rychle erodováno a oblast České republiky se od období permu stala stabilní platformou.